když je zrovna takový počasí, jako bylo dneska, tak je to paráda. No. Prostě protáhnu se po ránu, hned je lepší nálada, lepší den. Není to takový problém, jak jsem si myslel na začátku, a zapojilo se spoustu dalších kolegů, tak jsme si udělali pohodový ráno společně. Překvapilo mě přitom to, že ráno je ta náplavka úplně prázdná, dá se užít každá volná sekunda.